Dominika Šalková porazila v prvním kole přerovského tenisového turnaje svoji krajanku Anu Siskovou po setech 7-6 a 6-2. Dominiko, gratuluji k vítězství. Co rozhodlo o tom, že jdete dál a vaše soupeřka, vaše krajanka v turnaji končí? Děkuji a myslím si, že jsem hrála víc aktivně, že z začátku jsem teda dělala dost chyb, mi přišlo a pak jsem teda jako začala mi to docela víc spát do kurtu a hrála jsem víc aktivně a myslím, že tím to se to rozhodlo. Těmi vašimi chybami myslíte si, že právě to byla příčina toho, že jste nerozhodla ten první set dřív než v tom tiebreaku? Jo, je to možný, že jsem ze začátku jsem se moc necítila na tom kurtě, pak už to bylo lepší a pak jsem se cítila líp, ale ona taky hrála dobře, takže pak to, jsem to naštěstí zvládla v tom tiebreaku. Co v tiebreaku bylo zlomové? Tak já jsem začala tiebreak docela dobře, začala jsem s tím dobrým podáním, pak jsem teda jako zabila docela dost míčů, ona pak udělala nějakou chybu a to rozhodlo. Ve druhém setu byl klíčový ten váš obrat z 0-2 na 3-2 a pak dále, protože jakmile jste se dostala do vedení 3-2, tak už jste ten náskoky najen navyšovala až do samotného vítězství. Jo, to bylo 0-2, myslím, že ona i servírovala, takže že jsem jí sebral servis, tak jsem se zase nakoupila trochu, pak jsem se ten servis udržela, pak už jsem se docela pohlídala a zahrál jsem dobře. I patříte mezi juniorské hráčky. Jaké tady na tomto turnaji máte ambice? No tak já jedu kolo po kole, jako jsem ráda, že jsem vůbec vyhrála to první kolo, tak doufám, že se to i třeba zítra povede a zatím žádný jako velký ambice nemám. Nedávno jste se zúčastnila juniorského turnaje v maďarské metropoli v Budapešti, kde jste dosáhla skvělých výsledků, protože v singlu jste postoupila, došla do čtvrtfinále a v deblu jste se dokonce zúčastnila finále, tak jak jste spokojená s těmito výsledky? No tak double v pohodě, finále jako dobrý, jako chtěla jsem to vyhrát, ale nevadí a single z čtvrtfinále jako dobrý výsledek, ale škoda, no, že jsem to nezvládla, že tam měla i trochu štěstí a nějak jsem to nezvládla koncovku, ale i tak dobrý výsledek. V juniorském žebříčku ITF jste nyní na 60. místě, jste tedy blízko účasti na juniorských Grand Slamech. Jak velká je to pro vás výzva? No je to velká výzva, já doufám, že ještě uhraju nějaký dobrý výsledek, že se posunu a že myslím, že i po, až bude nový rok, tak vypadnou ty dva trojky, takže se posunu ještě výš a budu moc rád Grand Slam juniorský.